Co dělá Kratos? Co? Co jsem to právě udělal? What is this? Faye? Nemůžeš, Pablo. Dokud ji neukončíš, tak nemůžeš dostat Vyjazov. You have to come back. You left me here alone. Atreus? Alone with him. Každopádně, Pablo, my když jsme měli cukrárnu, měli jsme tam jednu ženskou, která na nás marodila. Ale prosím tě, Štěpo. I když ti dá výpověď během marodky, tak stále ti musí... No takhle, to jo. Ale jde o to, že platit ti budou stejně, dokud tu marodku neukončíš. My jsme měli zaměstnankyni, která pracovala u nás měsíc, Pablo. Pracovala u nás měsíc, pak šla marodit a marodila na nás rok a půl. A každý měsíc jsme jí museli platit část tvojí platy. A vlastně vyhodit jsme jí mohli až ve chvíli, nebo přestali jsme jí platit až ve chvíli, kdy ona ukončila... Jde to? Normálně marodila rok a půl. Víš, jak nás s tím srala? S bráchou? My jsme jí prostě platili asi 9000 plat za to, že nechodí do práce. U nás měla plat nějakých 16-17 tisíc a necelých 9 jsme jí museli platit, když byla marod, takže... Takže jako marodku ti musí platit furt, i když tě vyhodí, dokud tu marodku neukončíš. Jedna učitelka od nás ze školy marodí už skoro rok a 8 měsíců, no prostě... Je to teda pěkná sviňárna, no. Na druhou stranu... Jako, my jsme vlastně potom museli platit jakoby dvě, že jo. Jednu, která byla na marodce a novou, kterou jsme najmuli, aby jsme v té cukrárně někoho měli. A ta byla zase na prd, takže jsme museli vzít další. Nakonec máma, která měla 5 let před důchodem, se rozhodla, že půjde nám dělat do cukrárny, jenom proto, aby jsme tam někoho měli. Takže, prostě, strašný. No, každopádně tady já, co tady dělám v tom baráku našem? I don't know him and he doesn't know me. Doesn't seem to want to. Mně je zle z toho, když jsem ukončil marodku před 14 dnama a zítra jdu zase znova marodit. Ale marodil jsem se zádama a mám i nález na páteře, tak jsem to měl problémky. Uvidíš, no. Uvidíš. Měli jsme jí asi 8 let, tu cukrárnu. Krucinál, může mi někdo říct, co tady mám hledat? Okej. Okay. Loďku tady nemám. Tak kam mám jako jít? Je, ale ty vole, může ten Kratos chodit aspoň rychlejš? Mu zarazil někdo kolik do prdele, nebo co, že chodí ty vole jak to, jak posranej? A co tady jako? Jo, počkej, já mám jít po tý letý tý, jo? Except... No. I don't mean that. You know I love him. I just wish he was better. A tak my jsme s podnikáním skončili, že jo? Tak jsme všechno prodali. So if he tries, I'll try. But if he doesn't, please come back. I know you're out there somewhere. Se vracím zpátky v čase? Je,
to je ten jeho běh pomalej. Hey. Wait. Come back. No, no. What have you done? Why did you do that? I saved you. You are trapped in there. I waited and I waited, but you wouldn't come out. So I pulled you out. Boy, I was gone only. Moments. No. You've been gone a long, long time. I didn't know what to do. You left me here again. Why don't you care? That's impossible. We should go before they come back. To jo, no. You got what you needed. A tak záleží zase za jak dlouhou dobu je zabil, že jo? Yes. Takový pohřebiště tady. Look, there's our exit. But there's no light to make a bridge. We're trapped. And the witch's bowstring is useless. Jak nefunguje? Teď já vím, že nefunguje, teď si ještě neudělal jediný most. Já to mi neříkej, že tohle tady udělal Atrej, ty vole. Takovýhle pohřebiště. A nehledě na to, oni jsou ale fakt jako rozpadlí. Což znamená, že tady musí být už dlouho, ty vole, jak dlouho jsem byl, ty vole, v tom světle? Jsem tam byl rok, dva? Jak tady ten kluk přežil, co jedl, ty vole? Co si dáme k večeři, nevím ještě. To většinou naplánovaný nemám teda, co bude boy, k večeři. Your bow. Hold it out. Jo, počkej, to, co máme, to je to světlo, jo? To je to světlo toho Elfheimu. Co to? Získal si světelné šípy, pokud je vystřelíš na světelné krystaly nabí... OK. On my mark, loose your arrow into the stone. It worked. Hell we can yeah. Now make our way back. Come. My to máme tak, že si každý vezme, co chce, ale jaká já řekla, že by si dala párek, a tak bude párek, okej. Okay. Ale tady... Pojď boji, ale! There's a light crystal ahead, just laying there. Maybe it'll help us get out of this stupid place. Já nenechal jsem tam něco náhodou, nějakou bednu? Já už jsem hrozně dlouho neviděl žádnou bednu, krucinál. Co je tohle zase? Hele, tamhle je bedna. Jak se tam dostanu? Druhou stranou. Co s tím? Aha. Krystal je připraven k aktivaci, stisni F, OK. Tam dáš krystal, co leží za... No, už jsem to našel, no. Ha hejhle! Ha hejhle! Haha, haha. Počkej, tady leží, ale ještě... Tady je ještě tohle.
jsme teď řekli Míše, že jak nebudou langoše, tak bude vraž... Ale prosím tě, s těma vašema langošema furt. Tady se jedí langoše jenom když vy přijdete na návštěvu. A co to je? Vzácný očarování, snižuje poškození elfů. OK, můžu ten krystal znova vyndat? Jo, asi budu muset vyndat ten krystal. Jo. Tak pojď, narvi ho tam. A ty boji, shoot him. Okej. Okay. Tak pojď boji, pojď, pojď. Já nevím ty, jestli mu mám říkat boji, nebo Atrey, nebo jak mám říkat. Ne! Táhni! Táhni, říkám! Jenom jed... Ne, okej. Okay. Už jsem si myslel, že to bude jednoduchý. Ty jsi... Ne! Kurvy jedny! Kde se tady vzali? Vole, to je v prdeli. Okej, okay, ty vole. To bude zas hádanka všech hádanek. Teď je tady jenom jeden. Je tamhle je. Už to viděla, já už to viděla. Hej, a tak můžeš to rozbít, Kratosy? No. Himmel, Hergot. Nic dalšího tu není? Očividně ne. Ale no tak. No to si děláš prdel, já ho netrefil. Hajzle. Jak konečně? Ty vole, ten je drzej, ten Atrey, ty vole. Let us make our way back up. Nevím, protože je nepotřebujem k životu. A ty jsi se... Co? Počkej, to jsem jako obešel tudy, tady jsem to sejmul a... A tam se máme dostat jako jak? Co jsem, čarovník? A jak se dostanu tam nahoru? Tady tudy, zpátky? Žeby? Kde seš? Atrey. Jo. Ale jděte někam. Ježíš, on je tam zase ten zmetek. Ale... Koulí, vole.
Chcípni, hajzle, ty mi sem nebudeš tát na další ty. Ne, ty vole. Já normálně zapomněl za ten jeden den, krucinál, jak se to mačká, ty vole, já chci házet sekeru a musím to ty vole půl hodiny rozmýšlet, jak se to dělá. A nic, tentokrát je tam zmasím. Musím ale se soustředit na toho šmejda, co přivolává ty další. Tak pojďte. Uhni! Říkám, uhni! Ale do... Já to... On prostě přede mnou ale utíká, ty vole. On normálně přede mnou zdrhá a on moc dobře ví proč. Ježišmarja. To půjdu po každý nahoru, ty vole. Hlavně, kde mám toho mýho prdělu? Co to je? On je rozbitej! Kurva! To mrdám. Jako... Dělám hovadiny jednu za druhou, ty vole. Ovládání už zase nemám v ruce. Ach jo. Vím, co mám mačkat, ale trvá mi půl hodiny, ty vole, než to zmáčknu. Tak to uděláme trochu jinak. OK, naposledy. Tohle je poslední. Já nevím, jak tady můžu umírat, ty vole. A dost.
Za chvíli i budeš mít doma, před chvílí šla pro... Fakt už? To už to zase hraju tak dlouho. Mně přijde, že u toho God of War mi ten čas utíká, ty vole, úplně extrémní rychlostí. Tak, pojďte šmejdi, teď si s váma ty vole vytřu svoji krásnou, to. Doplňte si sami. Já. Já je nevidím zase, vole. Spadni dolů! Já to mrdám. Já to prostě... Hej, ale jako... Trimo, ty vole, seber se do psích koulí, ty vole, jsou tam jenom tři do prkínka. Ale to bude možná tím, že já se bojím, že on přivolá ty vole další. Mně přijde, že... To, že to kurvím, u mě vlastně je to, že se bojím. Bojím toho, že on přivolá další a bude jich tam pět místo tří. Protože ve chvíli, kdy zabiju ty dva, tak on stoprocentně přivolá další dva. Já potřebuju zabít nejdřív toho jednoho pičuse. No a pojďte na ten most, vidíš to ty vole, pojďte na ten most. Tak, okej, okay, tak teď se teď si s váma pohraju tady. Ale no tak. Ty vole. Tak, pojď frajere. Ty vole, tak jednoduchý to je, ty vole, já se tady s nima seru půl hodiny. Okej, okay, tohle to vystříhám do toho, do videa to sestříhám. Udělám to tak, aby to vypadalo, že jsem to dal na poprvý. Samozřejmě to neudělám, protože nejsem čupka, že jo, ale... Ježišmarja, kde zas? Vydrž tam, vydrž tam! Hodnej! Hej, to! Moje bedna! Tak. Čemu mi tohle je? Lehký runový útok. Útok v širokém oblouku, který působí středně silné mrazové poškození. Ne. Co? Co? Jak to mám vypnout? Aha. OK, počkej, ale boj. Where are you taking that? Nebo spíš Art a Trey. Co se stane, když to dám sem? Ha? Boy, over here.
No čti, čti. Atrej, čti. To je všechno? Nalezena nová značka u učení, okej. Okay. To beru sebou, kdyby náhodou bylo potřeba. Bednu tady žádnou nevidím. Není tady náhodou někde schovaná bedna? I just might. Oh look. The blue door that's not a door. And a sandbox. Ah, už jsme venku. How do you expect me to reach it? Koukám, že už jsme venku. A proč jsem sem... Jak se k té bedně dostanu? Haha. Tak znova. No, každopádně. Jedna je tady. Maybe instead of looting a sacred temple, we could just get out of here. If I want your opinion, boy, I will ask for it. Dokud nebudu mít tu bednu, tak nikam nejdem, frajere. Dokud nebudu mít svoji bednu, ale já vidím jenom jeden, ale kurňa, kde je ten zbytek? Tady je jeden ten gong. Erkovej. Tak jsem, tady je druhej. Tady je třetí. Takže jeden. Dva. Ne! Tři. Prdele. Takže. Jeden. Dva. Tři. Dej mi něco pěknýho. Něco ultra mega silnýho. Okej. A nic víc tady není, jo? Okej, tady je jeden, druhý, třetí. Okay. To nedám. Jedině, že bych si stopnul nahoru. Do prkínka. Jsem trefil jenom jednu, viď? Tak to bude sranda. Já to mám stát někde tady? Ticho, Atrey. Nevidíš, že se snažím přemýšlet? Mám to. Každopádně tohle je k čemu teda? Naval krystal.
Jsem zvědavej, kam mě to dostane. What does this mean? Seed. Remember the shape. Yeah, I know. Pojď sem. You can reach the bowl now. Co? A tam se dostanu jako jak? Mese na to. No a co teď? Go ahead. Greatest man or tallest tree begins as any more than me. Yeah, it's seed. Stupid rails. So, it's a door after all. Jdeme ven? Kdo to je? To jsou ty světlí elfové, jo? To jsou ty, jak se jim říká? Pacifisti! To jsou pacifisti! Každopádně já být světlej elf a žít v tomhle světě, kde... Počkej, se to zavřelo, ty vole. To jde otevřít jenom zevnitř? We are wasting our time in this area. Time to go. Whatever. Whatever, no tak jo, whatever, no. Každopádně to opravdu jde otevřít... A kovář tady už zase není, jo? Jo, je tady. You boys look like you're gearing up for quite the journey. Hmm. Anything you need, young sir. Jenomže my nemáme matroš, že jo, na to, aby jsme něco vylepšili. Stále jsme nenazbírali žádný nový matroš. And for the youngster. Well, scrounge around a bit more and we'll build something then. Takže nic novýho, tak jdeme dál. Doufám, že už tam ta loď bude. Jebeti. What does he want now? I hate that guy. Neser boha, nebo tě sejmu. Hej, proč zase běžím, ty vole, jak posranej? Oh no, the boat isn't here. It's still back at the other side of the lake. Then we go back the way we came. The lift. Fakt? Přijdeme tudy, kudy jsme přišli. Do you see any other way? No. Then... Jiná cesta není, no. Co ty cely už budou otevřený? To tady předtím nebylo, ne? Hej, to že furt nejdou otevřít ty cely? Hele, oni už jsou otevřený, jo. There isn't a way back up from here, you know. I know. Počkej.
Tady jsme... Tady jsme už byli. Takže tudy, jo. A tady tam už jsme taky byli, že jo? Co se děje? There's light. Make do. No počkej, jestli to zavřeli. Jestli to zavřeli, tak ta cesta by měla být už zase to, ne, zavřen. Když to zavřeli, tak zase by tam měla být ta voda. Nebo se pletu? No jasně, no tak jdeme. Aha, my nemáme loď. O bože. Takže nic no, takže jdeme spodem. To bude sranda dole. Jsem se tomu prostě chtěl vyhnout, tomu boji dole. Očividně se mu nevyhnu. Já ti dám kopec srandy. Já nechci žádnou srandu. Ale zajímalo by mě, jak je... Fuj! Fuj, bože. Fuj. A jdou do prdele ty baby. Jděte do hajzlu. Děláš si prdel, že já ji nezabiju? Děláš si ze mě prdel? Pojď si zmetku. Adapt. Aj, pozdě. Já jsem se teď ztratil, kudy mám jít? Tudy jsem přišel. Okej, okay, na tohle asi nemám krystal, co?
Počkej. Okay. Tady na to nemám krystal prostě. No, tohle bylo zatím jednodušší než to, než předtím. Jo, tady jsem předtím říkal, že... Kurně, jak se tam mám zase dostat? A heleme se, kamarádi! Ty! To tady zkoušíš! Nešahat! Mě vůbec neposloucháte, nebo co? Prkínka už. Ticho, Atreji, ani slovo. Počkej, to jako v těch celách fakt nic nebylo, kromě těch dvou to? No dobrá, no, tak bereme krystal a jdeme. If need be. Zatím dobrý, pokud tady budou jenom čarodějky a tyhle ty, já nevím jak se jmenou, draugové nebo co to je, tak to bude v pohodě. Jenom tady nesmějí být ty elfové. Podle mě zatím ty elfové jsou pro mě jako nejhorší nepřátelé. Zatím všechno jsem celkem jako v pohodě zvládal, ale ty elfy, ty jako jsem fakt nedával vůbec. Úplně bez šance. Nekecej a střílej. A co? Okej. Okay. 4 znaky. 1, 2, 3, 4. Budeme to brát od spoda. Tak. Teď tady tu vlnovku. Tak. Tady tohleto Bčko. Aha, ono tam to Bčko není. Počkej, co? Jebe ti? Ok, tady je Bčko. Tak tady dáme to Fko spodní. Tak. A dáme tohle. Easy. Počkej, to je jenom bedna? Myslím si, že tudy se dostanu dál? Co to? Základní obranná zbroj upřednostňující runovou sílu. Já bych spíš jako upřednostoval obranu, teda jako by the way, ale... Žádnej heal tady? No, tak nic.
myslel, že tudy vede cesta dál? Jo, počkej, já musím vzít ten krystal, já už to vidím. Já už to mám. Tak jo, tam zase pojeme půl hodiny, než tam dojdem. Cupity, cupity. Ty ale kratosy, já chápu, že ten krystal je těžký, ale nešlo by to rychlejš. Prosím. Boy, shoot. I know how it works. Tada! Počkej, ty vole, teď tady v tom jednom místě, já jsem to přece úplně zlikvidoval. Je to bylo ale níž, to bylo níž. Jo, a tady bude ještě jedna ta cela zavřená, že jo? Tady jsou ještě ty cely, že jo? Hele, co tam je? Gimme, gimme. Jo, tady to bylo předtím, už předtím rozjebkaný. Hele, healy, healy, healy. Jo! Vole, proč mi to dělá ta hra, do prtíka? Co chceš ty? Okej, okej, okej. Kde seš ty, šmejde? Ne piču, co mi to tam prostě vrazí. Okej. Okay. Vole, nejhorší je, že mě bolí ty vole to, prsteníček. A já jak mačkám ty vole ty tlačítka, tak mě z toho ty vole ten prst bolí jak svině. No. Dopadá, teď máme životy full, máme tady dva healy. Ale já udělám ještě jednu věc. Se podívám, jestli tady náhodou není zaskovaný, jo. Je tam další heal, okej. Okay. Tady to už jsem sebral. A já si odskočím na záchod, protože můj močák zase hlásí tyhle alert, takže hned jsem zpátky. Tak, rozsvítím si, udělal jsem si kafe k tomu. A teď toho krále, těch temných zmetků, rozsekám na... na karbanátky. Hajzle, písně! Teď zažiješ peklo! Počkej, já ho trefím a on... Je on za sebou seré ty výbušniny! Ale on to za sebou seré ty bomby! Je to možný? Já tě nevidím, ty kreténe! Okej. Okay. Musím zjistit ten pattern, který on má. Musím na to přijít. Musíš rozsvítit pak... musíš rozsvítit a pak stihnout naházet znaky, co? To bylo asi někde už později, protože teď vůbec nevím, k čemu to jako má být. Rozsvítit? Jak mám rozsvítit? Čím rozsvítím? Počkej, počkej, počkej. Tady zatím jsou nějaký ty blbosti. Jo, a neničil jsem to už, to už by mělo být otevřený, ne? To už jsem myslím otevíral. Vlastně. Okej. Okay. Tyme, jak já toho bastarda sejmu, ty vole. Ne, ty vole, se tam zaseknu.
Jo, okej, já mu to budu odrážet, ty. Je to je neblokovatelný, no to je super. Jo, okej, ale to by nemělo být těžký. Prostě se naučím se odrážet a budu ho mydlit jenom, když ho odrazím. Problém je ty vole, že mě bolí zrovna ten prst, kterým počkám, kterým mačkám to kvéčko. Jo, počkej, ale ty vole... Ježiši Kriste, no dobrý. To je ty vole, já jsem sklerotik. Tak pojď ty sráči. Kurva, ale tak ty vole... Ne, to neblokovatelný. Nice. Hej, ale on... Hej, ale on za sebou sere ty blbosti furt! Ty vole, ale to je na kokot. Jo, ale to bolí, ty vole, já si to možná dám na nějaký jiný tlačítko, vole, nebo já nevím, ty vole, že to na to zase nebudu zvyklej. Já prostě k němu nemůžu. Já k němu prostě nemůžu, ale on to sere furt do kolečka. Já ho nevidím, kurva, kde seš? Hej, ale jedně to mě s tím úplně sere, ty vole. Já ho odrazím a já mu nemůžu dát damage. Ty vole, jak ho mám zabít? Můžeš mi říct, jak ho mám zabít? Ne, prostě v piči, vole. Nejde, já se k němu nedostanu, ty vole. Musíš rozsvítit a pak stihnout naházet znaky. A to jak rozsvítím? Já ho umím odrážet. Ale já prostě k němu nemůžu, já ho odrazím a on mi tam hnedka nasere tu výbuštinu. Kurva.
Já ho musím zabíjet jenom lehkýma útokama. Protože když dám heavy, tak mi uhne. Kurva. Tyhle, proč dávám furt ten heavy, kurva? Ne, zase dám ten heavy, já jsem kokot. Tyma, tohle to kdybych vychytal, já nevím, co mu to udělá. Kurva. Co to bylo? On tam teďkon stál nějakou dobu. Co to kurva zase dělá, ty vole? Idiot. Tohle na něj nebude fungovat. Prdele. Pojď blíž, ty pičo. Hej, on je ale nějaký zmátořený občas. Píči, vole. Já jsem kokot, vole. Musím dozadu. Jseš rychlejší než já, Spartan Rage? Je úskočná svině, ty vole. Já to seru, vole. Já bych ho tak rád najepkal, ty vole, když ho odrazím. Ale já nemůžu. To je prostě... Kuchu. Já ho nemůžu prostě praštit, ty vole, když on tam a sere ty bomby, zasraný. Oh!
počkej ty vole, já když ho odrazím, tak to nejde. Ale když ho neodrazím, tak on udělá něco, díky čemu já ho můžu praštit. Kde je ty vole? Kde je ten kokot? Když ho neodrazím, tak on udělá tohle a toho můžu bouchnout. Takže já se budu jenom bránit. Dělej! Já jsem to věděl, že to přijde. Že bude to dělat už dvakrát, ten pičus. Že já teď do něj nebouchnu, vole. To prostě nejde. On mi tu šanci prostě nedá, ty vole. Já ho prostě zabiju tím Atreem, vole, nebo já nevím. Vidíš to? On prostě už se nenechá trefit. Házej po něm se, a teď to nejde, on se brání, nebrání, počkej. Ty vole, já jsem ho neviděl. Jo, brání se furt. Jebe mu, já ty vole nechci. On se zbláznil zase, ty vole. Co to zase dělá ten kokot? Vždycky, když už se někam dostanu, tak on vždycky vytáhne nějakou další kokotinu a zase mě s ní zabije, vole. Mamrt, ty vole.
Vole. Dělej, pojď ty zmetku! Kurva! Ah!
piči, vole. Can't be. What did it say? That we made a great a máš mistake. To zmrde. Kurňa, musím mluvit potichu, dcera už teda musím mluvit dnes prostě, dcera už jedem. Hněv vlka přivolá přízračného vlka, který zaútočí na nepřítele třemi skoky. Let me guess. You're gonna be smug and say you told me we shouldn't get involved. That is enough. Can we go now? Tady už nic není, ne? Tady už nic nemusím zkoumat. Tady je jenom heal. Do you remember the answer? Yeah. Jo jo, všiml jsem si. A ten se spouští jak jako runový útok u kluka. Boy, read this. Boy, what's that say? Only time you want to talk to me is when you need to. Do you want to tell me something? I said the only time you care to talk to me is when you need me to translate for you. If mom was here. If your mother was still alive, we would not be here at all. Atreus. Forget it. Fight. Tele, ten Kratos, ty vole, se k tomu svýmu synovi chová, ty vole, jak kdyby nebyl jeho. Na PS to bylo tak, že si podržel čudlík, kterým si střílel. OK, takže to možná bude stejný. Uvidíme, vyzkoušíme. Takže páně, tohle asi už nemám dělat, ne? Sir. Co jsem to udělal? Ježíš, to jsem nechtěl dolů. Jsem idiot. Jo, funguje to. Podržel jsem F-ko a udělalo to, co potřebuju. No, tak zase nahoru, hele, Atrey. Kratos je totiž, teda, ovlada, ten hráč za Kratos je totiž je idiot a chtěl vědět, o co se stane. To ale to se nabíjí pěkně dlouho. Ten runový útok u toho. U Atreje. No a tady máme splněno, tady už teďko máme hotovo, ne?
Sice jste říkali, že se sem budem vracet, ale... Not like you would even care if she was. Mind your tongue, boy! Until our journey is over, one of us must remain focused. Do not mistake my silence for lack of grief. Mourn how you wish. Leave me to my own. I'm sorry. I didn't realize. No. Why would you? You do not know my ways. I know it has not been easy. In the light, I felt only moments pass. If that is of some comfort to you. That's good to know. Really. So, should we go back to Midgard? Face the Black Breath? Or do you think there's more to see in this realm? Tak, a teď bychom se mohli vrátit... na začátek, ne? A vzít ty berny, co jsem tam nechal. They swore the sirens, evil creatures singing to them from nearby islands, were in fact their wives and daughters calling them home. They endangered the crew, steering us toward the reefs. How did you fix them? We threw them overboard. Oh. Well, good thing I didn't drink any seawater. Right? Yes, it is. Krucinál, kde to je, tyhle? Já to nemůžu najít. Tady. You're back. I see you've been busy. How observant. I am known for my attention to detail. There's an abandoned temple in Midgard that a fellow dwarf converted to his personal storeroom. Packed it with all sorts of treasures he collected during his travels throughout the realms. Throughout the realms? Which ones did he go to? What did he collect? Fafnir was a, shall we say, aggressive collector of magical artifacts. The more he acquired, the more he desired. There was no realm too dangerous, no relic too hazardous. He once ventured deep into Niflheim for a whetstone, of all things. Huh. I bet that was quite the whetstone. Does this story have a point? Yes, it does. I just happen to have an entry stone to Fafnir's storeroom. You might find something useful in there. Neat. Thanks, Sindri. You're very welcome. Oh, and if you find that whetstone, well, it sure would be nice of you to bring it to me. Vydej se do Fafnirova skladiště. Last I was there, all manner of nastiness had taken up residence. Won't your friend be upset if we steal all of his stuff? Oh, no. No, not at all. He's dead, I think. Oh, sorry. No, no need to be sorry. These things happen when one travels from realm to realm collecting priceless artifacts that don't belong to you. Mm-hmm. To mi došlo. What speaks to you? Já bych teda jako popravdě chtěl tohle. Jenomže my jsme zabili jenom jednoho prastarýho, že jo? A kde najdeme dalšího? Tady zase, no. Starobylé sutiny, mám pětkrát jenom. Starobylé sutiny, to je prostě... And for you? Nepřátelům, které já to rozdusím, jo, to už What do we miss? A tohle stojí jenom stříbro a to... A to mi sníží obranu a vitalitu, tak to nechci. Nízká šance aktivace výhody. A tak to mi došlo, že těch prastarých asi bude víc. To mi došlo.
Tohle když prodám, tak mi to spadne. Jak to funguje? Ty jsi říkal, že prodat můžeš jenom to, co nemáš na sobě. Ale já když tohle prodám, tak mi spadnou staty. Jak je to možný? Já když to teď prodám, tak budu mít... Počkej, to je blbost. Počkej, já když to prodám, tak se mi staty nezmění. Aha, já už to chápu. Ono ti to ukazuje, co by si mohl mít, kdybys to měl nasazený. Ježiši Maria. Já už to chápu. Já když to prodám, tak se mi staty nezmění, že jo? Tohle prodávat nebudu, to by se mi možná mohlo hodit. Šance aktivace výhody pro piskotné požehnání, obnovy při úspěšném vykrytí. Kup si kámen oživení. A mě ten kámen ale úplně sere, já ho nechci, ty vole. A kde ho koupím? Jo, tady můžu koupit tu zbroj, co jsem teď prodal. Pak tady je tahle zbroj. A pak je tady tahle zbroj, no. Tak to... Tohle je k hovnu. Tohle je taky k hovnu. To je taky k hovnu. Očarování. Očarování, které zvyšuje náhodný atribut. Co? Okay, tak já jeden koupím. Běžný předmět. Očarování štěstí. Jo, takhle, to musím ale dát do toho, do zbroje, že jo? Tady, kámen vzkříšení. Okay, koupíme kámen vzkříšení. Kolik má použití ten kámen vzkříšení? 45, jo? Ne. Ok, očarování nekupuj, dobře. And what do you have your eye on? No, kupovat taky nic nechcem a vylepšit nic nemůžeme, že jo? Nemáme materiál. Ooh, what more do you need? Takže asi jdeme dál. Ale my jdeme zpátky, že jo? My nejdeme tady dál. Ty, já už potřebuji zase chcát, co to bylo, to je hrozný se mnou. All those voices in my head. Well, this wasn't the first time. Back when we met Rock, his animal warned me about something hiding in the trees. That's why she didn't want to cross. She told you. Well, I could just feel what she was feeling. What she was afraid of. It happens again. You tell me. Understand? I promise.
No, každopádně tohle máme hotový. Jo, do Midgardu, trochu to tam prozkoumej, jo. To je kde? Kratos, cesta. Jo, já mám jenom tohle, jo, já nemám nic jinýho. Aha. Čemu mi ta brána je, ty vole? Zatím k ničemu asi, co? Každopádně, víš co jsem, víš jak jsem vlastně zabil toho elfa zasranýho? Já jak jsem nevěděl, jak uhejbat, tak jsem si řekl, že zkusím to, co funguje v Zaklínači na Detlafa. Na Detlafa v té jedné fázi, těm netopírům, nesmíš uskakovat, ale musíš jim utíkat. A ve chvíli, kdy on mě trefil něčím a já jsem nic neviděl, tak jsem říkal, okej, to tu zkusím. A jenom jsem běžel a slyšel jsem, jak za mnou dvakrát dopad. A ani jednou mě netrefil. A pak už to neudělal teda, pak jsem to chtěl udělat znova, že budu běhat. Ale on už to znova neudělal. Tak. To Midgard. A kolik je tady ještě světů? Jeden? Druhej, třetí, čtvrtý. Počkej, tady je ještě pět světů? Počkej, ne. Jeden, druhej, třetí, čtvrtý, pátý, šestý. Tady je ještě šest světů? No tě prdel. Midgard je středem všech pro návrat do Midgardu, stisni R. It's crazy to think that all the realms exist in the same space, one on top of the other. It's like this room lets us travel without moving. Na tom stole jich je 1 2 3 4 5 6 7. Počkej. 1 2 3 4 5 6 7 světů a v jednom jsme byli, že jo. A jeden je Midgard. Takže ještě 5. Jeden je Midgard, jeden je ten elfí, takže ještě pět světů tam je, kde jsme ještě nebyli. Takže ještě pět světů, kde jsme nebyli, no to je super, ty vole. A proč je Midgard zrovna, ty vole, červený, že kurva, fialovej. No, každopádně u kováře nic novýho jako nezískáme, tam už jsme byli. Brock, we just came back from another realm, and we met your brother. Wait, not in that order. Did you let that seed sop put hand to your blade? Yep. You do know he lost his talent, right? Just up and left him one day. Tried taking me down with him. Did he botch up on a girl? Opposite. To se budou jako přetahovat, jo? You're leaving a blind pig farts up a truffle now and again. But you know what really counts? Consistency. And I got that coming out of all of my parts. What did you do? Znamení trpaslíku plus jedna. Jak znamení trpaslíku plus jedna, tam budu mít tři teďkom kameny. Good. To je blbost, ne? Now when you're done gawking, I got a favor to ask. What is it, dwarf? There's this alchemist on Vari, been working out in the Velander mines. You haven't heard from him in maybe, I don't know, 100 winters or so. Sto zim? Probably dead, but maybe you can find him.
He's dwarfing like me. Wears a fancy green ring. Owes me a favor. You look? If it is on our path. Oh, I see how it is. Not a something-for-nothing type, are you? Fine. If you find Donvari, I'll make him whip you up something special. This entry stone here ought to get you inside those mines. Okay. Každopádně on má to samý... Každopádně on má to samý, co má ten druhej, ne? Jo, to, tyjo, tohle mi zvedne obranu. Počkej, nemám si vzít obranu. Nebude na tuhletu obtížnost lepší obrana než útok? Co? To je docela raketa 26. Holy, počkej, tady mi to dá obranu i sílu. Tak teď nevím, ty vole. Tohle je slabý. Ale teď přemýšlím, jestli si mám vzít tohle. A nebo tohle. Tohle to je Brutus. OK. You're winning smiles, armor enough, but why take chances? No, sice tady je výstroj, ale na to nemáme už prachy. Ale ty vole, tohle by mi boostlo i damage. Hell je, ty vole, musíme se na prachy. Musíme sehnat prachy. Say the word, kid. Potom můžeš i vylepšovat každou zbroj. What more you need? Best of luck with all the rampaging. Okay. A tenhle zbroj je teda ale dobrá, tyjo, to je cool, to se mi líbí. No nic, jdeme prozkoumat ten Midgard. Jdeme si pro ty věci, které jsme tady předtím nechali. Of course. Akorát, že nevím, kde to bylo. Objedeme to všechno. Are we going to the Black Breath? Objedeme to kompletně všechno. Your choice. Akorát, že někde už jsem byl, že jo. Jeď kolem dokola. So, what other stories have you got? There was a tale of a frog. His pond had dried up, so the frog and his son left to find a new home. They found a well. The son saw the water and made to jump in, but the father stopped him. He saw the well was deep, and once inside, they would not be able to escape if the water dried up again. Tady jsme byli. Tady jsme dostali na prdel. That's it? Yes. That's really not a story. If the sun jumped in, it would be a story. Then he would be trapped and starve while the father watched helplessly. See? That's a story. Ale tady jsme dostali na prdel předtím, ne? Ne, to není ono. Ne, tady jsme to vysekali. Jo, tady jsme to vysekali. A tady se to neobnovuje, že jo? To už je vylutěný všechno. Jo, tady jsme to vysekali. No já jsem zkoušel jenom, jestli se to neobnovuje, víš? Když jsme zničili ten Elfheim. OK, takže tady to máme, jedeme dál. Tady se dá někam projet, nebo něco?